Čau. Dneska tady máme challenge bonbonky. A kdo si vybere, jeden si vybere jeden bonbonek, třeba si vyberu tenhle, a Klárka ho nesmí sníst. Jo. A to samý platí u mě. Já si myslím, že můžeme začít. Tak jo. A Klára, zakrý si oči. A se tady lidi vyberou nějaký bonbonek. Neboj, nekoukám se. Bude to tenhle. Dobře, tak jsem připravená a se zakryju oči. Tak, teda tenhle můžeš. Tak jo, tak můžem. Tak jo. Tak já tak začínám. Tak tenhle. Dobře. Dobrý. Dobrý? Tak jo. Dobrý. Dobrý? Dobrý. Já nevím. Zkusím tenhle. Dobrý. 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 Pojď. Dobrý. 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 Jo. Dobrý. Yes. Dobrý. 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 Yes. Dělej. Já nevím. Dělej. Určitě je můj tenhle. Tak ho sežer. Ne, musíš sežrat můj. OK. Takže Klárka první prohrála. A teď můžeme druhý, jo? Tak čau.